Látal. To by mohla být střela. Gól! Tak jsme to přivolali. Radek Látal a teď je vše jasné. Sigma Olomouc vede 3-1 a čtvrtfinále poháru UEFA neklepe, ale doslova buší na olomoucký stadion. Radek Látal, podívejte se na to ještě jednou. Zpracoval si míč a teď jsem říkal střílej, udělal to a povedlo se podle mých hodinek 25. minuta druhé části hry. Takže po Kerbrovi, Hapalovi se dočkal i Látal, Sigma vede 3-1.